tak. 17, Jan Čustek, 17. listopadu 89, česky jsme zvedali nohy, ruce, sýkali jsme klíče, rodila se revoluce. Brzo jsme pak vysvěděli, když jsme zjistili, že nám komunisti nechali všecko rozkradli a Bahamy si odletěli. V žádnách se topí a my bojovníci revoluce máme prázdné ruce. Prosouduje to legrace, naskytá se otázka, ale sametová revoluce, proč jsme si s nimi radili, že spadili ruce. Ještě mám zase tu... Vodníka. Vodníka, no. Stala pana Stela z rána, prádo uzel uvázala. Půjdu máti k jezeru, na práci se vyseru. Nechoď se no, na jezero, vodníkovi stojí péro. Zdálo se mi celou noc, že přijdeš o poctivost. Nemá dcera, nemá stání, stále má chud na brdání. První šátek namočila, lávka se s ní provalila. Plavničké dívčině vyplavalo kombiné. Na to pole půjde skal, zelený mužníku levo pleskala. Výborný. A tak dáme ještě břízu, a jdeme. Rostla bříza v lese jedlové, trošku habrové. Ten habr, co mi zchrabr, řekl, já ji využiju, já ji neužiju, já si si trošku užiju. Bříza se stěla ve kariéře, růstně smrkl na riviéře. Bříza zarech snědí, život vůbec takový není. Přišli dělníci se sekerou na plíci, bříza v rávoná, bude závor na pěnerského tábora. Kluci aspoň 20. Ale tady to máš. A ještě pětku. Čeče. Ještě bříza jako první. Hele, byla bříza. Bříza. Tak bůda. Tak prostě dáme tu pětku, ať nejsme svině. Jo, no, tak dobrý kluci. Tak čau. Sranda se. Ale něco nauč novýho. Tohle už známe. Já jich mám 600. Nechesej. No jo, ale to mě bude stát půl mega. Stovku. Stovku? Stovku. Celá knížka. Celá knížka. Dobrý, tak čau. Ahoj, čau.